To nebylo. Bělenko stačil napsat oficiální dopis, v němž vládu Spojených států požádal o politický azyl. Den za dnem vypovídal Bělenko o technických charakteristikách a bojových vlastnostech létající lišky. Vedle toho poskytoval i další informace, jména o hodnosti velitelů, rozmístění vojenských základen a dalších objektů. Především se zajímali o složení materiálů. Dělali si jejich průřezy a analyzovali je. Dělali vše možné chemické rozbory a obdivovali, jak skvělé materiály jsme použili. Bělenko přivezl Američanům dar, o jakém se CIA ani nesnělo. Rozbory MiG-25 přinesly mnohá překvapení. Hlavním z nich bylo zjištění, že to letadlo nebylo z titanu. Ale i vše ostatní bylo neméně překvapivé. Letecký časopis Air International napsal: letadlo MiG-25 je z hlediska hlubšího chápání filozofie struktury sovětského systému příliš složité, prostě je úplně jiné. Když přišel na řadu radiolokátor, zjistili, že je lampový. U nich se v té době v lokátorech bojových jednotek, jak pozemních, tak leteckých, už dávno úspěšně používala mikroelektronika. A proto to vyhodnotili po svém. Jak jsou ti Rusové mazaní? Mikroelektronické systémy lokace při vysokých teplotách totiž tehdy ještě selhávaly. Prostě se přehřívaly a hořely. A tak jsme se podle nich v daném případě mazaně vzdali našich radarových systémů a použili jsme lampy. Nedošlo jim, že jsme ještě nebyli na patřičné úrovni, že jsme mikroelektroniku prostě ještě neměli. Morální a hmotné ztráty Sovětského svazu následkem únosu MIGu byly obrovské. Jakmile Američané sovětskou stíhačku získali, mohli si udělat závěry i o stavu leteckého, chemického, hutního a elektronického průmyslu v Sovětském svazu. Díky informacím, které jim poskytl Bělenko, měli skvělou představu o sovětské protivzdušné obraně. Tyto informace jim umožnily vyvinout nové systémy výzbroje a Rusy přinutili modernizovat v té době nejmodernější součást letectva, protileteckou obranu. A ještě jedna zajímavost. Toto je americká stíhačka F-15. Porovnáme-li její vzhled se sovětským MiG-25, zjistíme mezi nimi až zarážející podobnost. Každodenní výslechy Bělenka trvaly téměř půl roku. Když už od něj získali veškeré možné informace, objevila se otázka, kam s ním. Dostal nové jméno a příjmení, vystavili mu příslušné doklady. Založili pro něj zvláštní finanční fond, který však nebyl nijak velký. A tady jeho příběh končí. Na pilota Gudkova, který zahynul při zkušebním letu s MiG-25, v Rusku nezapomněli. Ve městě Žukovsk, kde bydlel, je po něm pojmenována ulice. Ale v Americe už pilota Bělenka nepřipomíná nic. V českém znění Jiří Ptáčník, Alfred Strejček, Vladimír Kudla. Spolupracovali Miloš Slonek, Ivo Kubeš, Zuzana Trimlová, Jiří Majksner, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2009.